Čusečku Frejka a dneska další video se stáčilo Minecraftu s Maky. Čusík. Dneska lidi tady máme možná z Brusu novou sérii, protože si můžete všimnout, že já i Maky jsme momentálně teďko na jednom bloku, který se brzy teda stane naším skyblokem. Možná si pamatujete, že před nějakou dobou, dejme tomu 3/4 roku dozadu, jsem natáčel sám solo sérii z jednoho bloku skyblok, chápem se. A vlastně tam jde o to, že Maky, prosím tě... Ne, že schoď mě dolů. Jde tam lidi o to, že vlastně my musíme ničit teda ten jeden blok. A jakmile počkej, já že jsem umřel, tak jsem dostal recovery kit, tak jsem dostal... To je nefér. Počkej, taky umři. A dostaneš možná taky lopatku. Musíme instantně kopat tady ten jeden blok a z toho bloku neustále budeme dostávat nové věci, nové bloky prostě a budeme to tady moci krásně rozšiřovat a to je vlastně nová takováhle jako minisérie v podstatě. Počkej, it spawns more than dirt, jasně, počkej, kopej. No, myslím si, že lidi na 100% tuhle tu minihru s tou mapou. Super, tuhle tu mapu jste na 100% někde už někde viděli, věřím tomu, ale já jsem tady tuhle tu sérii natáčel vlastně jeden z prvních a tak jsem si řekl, že proč to sakra nenatočit znova, ježišmaky, počkej, já si musím hládat možná to, že nebudem ztrácet ty věci, nebo chceš ztrácet věci? Jo. Bude to takový větší hardcore. Jo, mám stromeček a dva seedy. Máš bloky nějaký? Jeden oak wood. Tak rozmlaď to na plenky a uděláme si kolem sebe aspoň nějaký místo, kde můžeme teda bejt. No, nicméně samozřejmě, pokud chcete ale z tohohle sérii, hoďte určitě na 100% to nejde. Jak to? To nejde. Dej mi ty bloky. Dej to do česky. Nebo to si děláš srandu, ne? Já mám takový blbej dojem, že když spadnem teďko dolů, tak o všechny bloky přijdem, víš? Tak mi to hoď. Ne? Tak to dej do té česky. To dopadne blbě. Dobrý, mám i lopatku. Ale díky, že tady bude prostě 800 lajků, na 100% prostě uděláme pokračování z téhletý menší minisérie a prostě smakinou se. No jo, dej to tam kolem toho. Ne, už jej rychle kolem toho něco. A uděláme prostě z toho takovou nějakou sérii. Nicméně na začátek teda si musíme tady teda něco konečně kolem sebe udělat nějakou platformu. Dobrý. A teď už můžeme krásně kopat. Teď už nám nic to neskazí, viď? Počkej, já ono to mělo něco zkazit. Ne. Rozkraftuju to, počkej. Počkej, ne, tak já vezmu tohle. No, jo, dobrý, to ber prostě. Hele, máme už krásnou plošinku. Dej mi někam ten, abych jo, tam mohla tohle. Jo, hodíme, nebo počkej, ještě kopej. Dobře. Ještě potřebujeme víc bloků, ať máme co nejvíc bloků. A jo, i to dřevo ber, a já to tady trošičku nějak jako rozšířím. Dobře, takže Maky se stává kopačkou. Počkej, teďko tady mu tady napsal, že tahle minihra má 10 fází. Každá ta fáze má určitý téma. Můžeš vykopat blok teďko, takže to je jako i menší tutoriál po každém jednom tom bloku. Co to je? První fáze jsou planiny. Jasně, takže budeme podle mě dostávat jakoby bloky z planin. Klasika. Prasátko! OK, they are fitting mobs and blocks spawn. Jasně, takže budou se nám spawnovat i mobové. Maky, na tohle si musíme dát pozor. Musíme se rychle udělat krafták a musíme mu udělat nějakou ohradu. Ty máš dřevo. Jasně, hele, krafták. Máš i všechno. Krafták a... Já mám jenom blbý strom. Uděláme mu ohradu. A seedy. Takhle, hele, tyčky, počkej, uděláme tyčky, šup a... Jak jako ohradu nečum? To neříkej tomu... To prase blbě čumí. Neříkej tomu prasátku, ať nečumí, on se urazí. Už aby to bylo. Ahoj, čelníku. Hele, mám jenom 3 fence, nic víc. Moc toho jako nemáme. Jak to uděláme? Jak to tady zatím? Můžeme to zatím dělat nějak jako provizorně, co ty na to? Jo. A potom následně bychom to teda tady nějak jako udělali, jako. Hele, uděláme raz. Počkej, to prase by se možná mohlo vejít, kdybych to dal takhle, ne? A do prostředka by se vešlo. Ne. Jak jako ne? Jako kam, přesně, jsem... kdybych tady dal ještě jeden fence, tak sem se vejde? Ne. Tak to je na prd. Tak já to ještě vykopu radši. No, nefunguje. Ahoj, co čem? Potřebujeme teda dřevo. No, tak... Tak ale to je pod tím prasetem. Tak počkej, tak drž to prase, ať nespadne, prosím. Ne, drž to ty. Já nevím, jako co s ním mám dělat. Já nevím, koukej se na něj. Ale počkej, dřevo, díky. Já udělám další trafence, jo. Nemáš nějaký taky dřevo? Se všichni. Vajca. Vem si vajca. Beru vajca. Save your items in chests. Jasně, mám si nechávat věci v čestkách, no to by jeden neřekl. Máš čestku dokonce z toho, viď? Jo, ty už bys měl mít taky jednu, teda vlastně ne, ty se spadnu. Hele, dej mi ty fence. Já ti dám tohle. Počkej, já potřebuji fence. A? Chci to prase tady zachránit. A já potřebuji ty fence, co smáš u sebe. Jo, aha. Do těch o tom mluvím. A? Dobré, děkuji. Takže 6 jich mám, počkej, zachráníme teda prase, jo? Hele, 1, 2, tak kam ho dáme? No, tak tady takhle udělej a tady bude uprostřed, tomu stačí. Já tam takhle, ještě tam. Strž ho tam, tak, to znělo trošku divně.
Vidíš, jak hezky kouká na tebe. Jo, hele, já jdu teďko jak vybrat tady dřevo. Ty seš blbá, to se... Hele, budu mít dřevo, tak je, já... Co, když se spavne teďka kráva? No tak to je to špatný, no. Ale jako aspoň teda musíme mít nějakou takhle krásnou farmičku. Já si teda pamatuju tehdy, že mě jako hodně zvířat... Co je? Nic, tam byl Grable. Aha, vím, že mě jako hodně zvířat tehdy jako hodně umíralo, jo, takže... Jen kvůli tomu, že by padali dolů. Hele, mám vodu. Bucket vody. Super. To jsi byl tak blbej farmář? Jo, já, mě prostě ty prasata a všechno, prostě mi to padalo úplně totálně do háje, no. Tak, okej, okay, ale musím se přiznat, možná bychom pod to teda, možná pod ten, pod tady ten blok mohli dát nějaký blok položit. Jo, to si musíš vymyslet ty, tohle bych tady pak skopala a udělala schůdky dolů nějak. Jo, no jak to uděláme, přijde ready for an adventure, prej jako jestli jsme ready nějakou, jako nějaký dobrodružství. Řekla bych, že budou mobové. Ne. Potřebujeme postel. To nemáme. Proč máš lopatu? No já, protože mám dvě. Okej, okay, tak jo, tak to, vykopej to. Oh, počkej. Torčka, torčka. Benevolent gift. Oak sapling a torčka, no tak paráda. Ten sapling mi můžu dát. Dobře, tak já to zničím. Uděláme si ty sekerky, co ti na to? Oh, maky. Upgrade, oh, budeme mít upgrade toho, tady, schválně, co se stane. To já si nepamatuju, to já jsem tehdy neměl. Já si myslím, že se nic nestane a příště se nám spavne kráva. Jo, teďko teda to byl jako tutoriál a teďko máme, že fáze 1 planiny. Počkej, tím pádem by tam mohl být už stone, takže udělám jenom jeden krumpáč, nebudu dělat sekírku, sekírka tě je k houbám. A to je, tak to je na dřevo, že jo? Ale dřevo můžeš udělat i ručně. Jo, ale vykopeš to rychleji. Ale ježiš, to je jedno, pro nás je důležitý, až budeme mít stone, tak udělat tu tvojí blbou sekírku. Dobře, jinak můžeme takhle... Materiál, ty nemůžeš vůbec šetřit materiál, Vašku. Dobře, máme tady teda možnost celkem rychle kopat pomocí teda aspoň tý lopaty, ale nechci nic říkat, já bych teda možná někdy teďko co nejrychleji udělal tady nějakou větší plošinu. Teď proti dávám bloky. No, já teďko na to zrovna jdu. Protože, jakože znáš ty maky. Ale klej. O, ber to. Ježišmarja, Láslava, co jsem ti říkala, udělej schůdky dolů, aby si udělal dole ten. Jo, ten. Já, jenže ty ale... mi to tady furt rozšiřuješ. Já ty se vůbec snažím. Neumíš hrát. Ticho, Ježišmarja. Mám ty schody, co s nima? Co? Musíš dělat schůdky, jakoby patro dolů, chápeme se, jo. Aby jsi mohl brát ty věci dole. A počkej, uděláme to jinak, protože já potřebuji nejdřív ty se těch věcí zbavit, abych o ně nepřišel. Vždycky po jednom, protože já to vidím, že já stejně spadnu nějak dolů, víš? No to je pravda, protože se špatně. Já ji zabiju. To by to bylo. hele, takže jedny schody, no ale jak to chceš dát pod to? Čmara, taky oddír tu chudák prase, tady je na jednom bloku. Maky, jak to chceš dát pod to? Prostě musíš si poradit. A jak? Nevím, porad si. Co? Kouzli to třeba. Já fakt reálně nevím. Dej mi tu vodu, ty máš vodu. Nemám vodu. Dobře, jo, dej ten kýbl. Hodí tady sem prostě a já máš budu... vodu. Já budu... Ne, že jí zničíš, ne, že jí ztratíš. A teď, já jsem jí zablokoval, no, sakra. Já se nedivím. Já to udělám takhle, právě já skočím jakoby dolů, hele, takhle. A potom prostě umístím ten jeden blok, hele. Jo, jo. Mám to. No vidíš. Ty schůdky musím dělat ještě nějaký, nebo ne? No jako oni se, já nevím, vyrobí sami? No, mohli by. Jo? Tak to nefunguje. Sakra, škoda. Hele, udělal jsem to takhle a myslím si, že takhle by to teda mohlo zatím stačit. Vezmu si tu vodu a samozřejmě ji vezmem. Když si uděláme nějaký ten nekonečný zdroj? Zatím nemůžeš dělat nekonečný zdroj, když máš jenom jednu vodu. Sakra. A to jsem zapomněl. Boha, Vašku. Lidi, ten člověk neumí hrát Minecraft. Makina je poslední dobou hrozný profík. Ale já ti tady rozšiřuju prase, tak pepřík. Kurňa. Hele, máme schody, bejt tebou se na ně nekoukám. Jo, já bych dál to dělat nebudu, neboj. Koukni se. A kamže to má vést? No, chtěla si schody, neřekla no. Si kam. Ježíš lidi, to je... Hele, melon. Já nemám slov. Máme melon. Tohle si pak upravíš, jo, pak, až jo? Potom. Dobře, já teďko budu chvilku kopat. Maky, můžeš si to tady zatím momentálně upravovat, jestli chceš. O, birčové dřevo, konečně něco nového, tady. Jakože, o, prase, Maky. Jo, vidím. Postarej se o něj, prosím. A nebo počkej, jestli jsi to tady teda nějak rozkrafťovávala, tak to tady ještě dodělám, tak to tady dodělej a já ti ho tam dotáhnu, jestli chceš. Teda škoda docela, hele, ono jde k němu. Jak šlo k němu? No má tady vyskočila na tohleto a přišlo tam. Okay. Prostě, máme šikovná prasata. Mám tím myslím, na mysli Maky, že jo, samozřejmě.
Ne, já jsem kravička. Avšak jsi mezi nima. Já už nejsem. No vidíš, už to vypadá líp. Teda krom tady tohohle toho. Pumpkin máme maky. Aha. To se taky celkem hodí. Klej další, pak tady máme zase nějaký dirt. Prasata uhněte. Prasata uhněte. A prasata uhnila. Uhnila. Ano. Nečumte. Jakože musíme si to tady prostě potom nějaký krásně jako udělat. Je kráva! Krávy! Maky, už tady máš kamaráda. Kamarádku. Pardon, no. Počkej, tak tím pádem jaký tam dostaneme? No, počkej, takhle šťouchnu do ní. Šťouchej do ní, tady máš to připravený, jo. Okej, okay. Krávo, běž tam, běž za svojí kamarádkou. Jak dělaj krávy? Bů? No vidíš. Maky už tam je s ní. Ne! Jinak, ale to teď jaký chci říct, no. Já ještě tady předám tu čestku úplně totálně někam jinam. No to kvůli, bylo dobrý, no. Kvůli tomu, aby tam právě takhle nemohli přeskakovat nějaký mobky, protože já si pamatuju, mně se tady tehdy objevila liška, ale nějaká ta bílá, ta polární, nevím. Ale víš to, že liška tady skočí celkem dost bloku do lišky? Aha, já třeba nevím. Ale já vím, že prostě ona tam skočila k ním a někoho tam začala zabíjet. Myslím, no, že slepice. No, jo. Ty zatím nemáme, ale pamatuju si, že by to dělala. Slepice pak budeš muset udělat tak, aby měli dvojtej a ještě střechu. Uděláš jim kurník? No jasný, něco v podstatě takovýho. Okej, okay, tak uděláme... Protože jinak ta liška se ti tam dostane. Uděláme jim pořádný kurník, aby nám tam ta liška nechodila. Hele, už nemám tu lopatu, nemáš ještě? Lopatu mám. Hele, česka. O, semínka! A já to, brambora. Jo. Koukej, už můžeme farmařit pořádně. Chtělo by to teda, máš nějaký, no nějak to tady rozšiř a uděláme si nějakou první farmu, ne? Farmu, jo, tím pádem ale potřebuju udělat vodu. Počkej, jak já tady udělám vodu a já musím blok dolů. Jo, no tak tady můžeme... Rozliješ mi tam? Můžeme to tam jako napojit ty bloky, jestli chceš, já ti to tam napojím, ten blok dolů. Jenom přemýšlím, jak to tam napojíme, vezmu si asi, máš nějaký dřevo? Ale jo, počkej, já ti tady udělám farmu tady. Dole? No. To by ale reálně šlo pod tím přesně, no. Ne pod tím. Když takový vocas tady dal, tak kdyby mě bloky. Ono to jinak nešlo. Ono to je docela těžký to takhle dělat dole. Takhle níž? No. Jo, abys to tam měl takhle ten blok, já chápu. Já potřebuji kvůli té vodě. Aha, to chápu. Hele, chceš ještě další dirty? Máš? Koukej, tady máš 5 dirtů, můžeš si je sebrat. A já jdu mezi tím asi kopat zase dál, no, prostě ať toho tady lidi nakopeme co nejvíc. A co tak jako vím, že každá ta fáze by měla být podle toho, kolik nakopeme bloků, ale nevím, kolik přesně potřebujeme bloků na je ovečka! Kolik potřebujeme mít nakopaných bloků na to, aby jsme teda mohli mít teda tu další fázi, to nevím. Jinak teda ta ovečka trošku jako chce jít asi za tebou. Tam běž. Tam. Ovečko, počkej, nemáme nějaký, ne, nemáme věci, na které bychom ji mohli nalákat, to ještě nemáme. Tam běž. Ovečko, Nečum. Tady. Na nápupu. Šup. Dobře. Ale... Takhle nepomáháš, Vaško. Já mám otevřeno, pojď. Ne, prase, běž pryč. Ježiš, neflákej ho. Musím. Ne. No. No, ty jsi taky vocas, že jo. Na ženci. Právo, teda ovce. No. Spadni tam. Spadni. Ovce. Blba. My si musíme... Václave, který demencem dal tu čestku? Já ne. Ne. Jo, tak já to všechno přemístím, teda já to přemístím, dáme to třeba sem a tuhle tu česku dáme do hůzy, jo. Ale teda jako dost naprtno, takhle jak tam to přeskakujou furt neustále, no. Tak šup, hodíme to sem a jsme z toho zbavený. Super. Jen teďko ty dostat tam nějak, no. Ale já udělám tak či tak, Maky, asi tu, když no, nemám z čeho. Chtěl jsem udělat tu sekérku, víš? Aby jsme to furt nemuseli tady kopat jako dementi. A ovečko, vážně ta ovce jde vždycky na druhou stranu, než tu máme otevřený. Já nevím. Čekám, kdy jako jedno zvíře z nich spadne, jo? No já to taky tak vidím. Kurňa, ale... Na co je můžem nalákat? No na nic, nemáš nic vyrostlý. Já vím. To mě tak štve, hej. Tak něco kopej a pak to vymyslíme. Asi to jako jinak nevidím. Chtělo by to, Maky, čestku s obilím. Není, nevedeme. To by bylo to nejlepší, co bychom mohli dostat. Chvilku kopej a uvidíme, co bude za chvíli. A slepice! Dvě! Co s tím, Maky? To ti tam navedu, to mi nevadí. Jo, okej, okay, tak... Slepice, čum. Počkej, nestrkej mi do ní. Nechcete semínko? Chcete semínko, Chtěj. Tak pojďte. Jedna. Na kráno! Hele, tak dám tady prostě ty zvířata budou chodit, to nevadí, ne? No pokud ti nespadnou. Nyní ale počkej, mám další 4 birch logy, tak já asi nejspíš udělám má teda další plot. Protože jinak to momentálně fakt jako nevidím. Dobrý, slepice tady máme. Ovce,
kam jako jdeš? Ovce. Počkej, víš, co uděláme? No. Nebo takhle to uděláme. Prase, běž pryč. On, já nechci, aby spadlo. Běž, běž. Dobrý, tak. Ovce, teda kráva, už neumím to, neumím zvířata. Hele, potřebuji tady zničit ten fence a už to máme udělaný, prosím. Hele, Maki, ovci tam na žeň a máme to. Na žeň. Na žeň tam. Nečum, běž. Ještě. Dobrý. Máme to. Tak, teďko to mezi nimi jenom zavřít, otevřít, no, chápem se a máme to vyřešené. Fuh, dobrý, tak já jdu dál kopat, doufám, že dostaneme nějaký dobrý věci. Prase. Jídlo. Cože? Máme už dvě prasata, to nám stačí, budeme je rozmnožovat. No tak ale zatím nepotřebujeme jídlo, nebo snad dobře, jo? Dobře, tak ne, tak uhni. Uhni. To prase má zase umřít? Jo. Buď ho dáme sem, anebo já ho tam se zkusím nahnat, co ty na to? Můžeš to zkusit, ale hodně štěstí. Co v čestce? Jedna kůže a jeden pumpkin seed. Takže nic moc. Druhý prase. Paráda, počkej, já se teďko tady peru s prasetem a krávou. Běžte pryč. Ne? Dobrý. Počkej, co s tímhle? Nevím. Hele, to by mohlo vyjít. No. Hele, lidi, my už to máme praxi. Paráda. Pojď. Dobrý. Maky, kolik máš na mnou bloků? Napsaných. 74. Když máš 132, já jsem 75 z rychlosti, kolik přesně bloků potřebuješ. Tak jsem se Maky teďko koukal, kolik každá ta určitá fáze, kolik musíme vykopat bloků na to, abychom to teda udělali. A tam je napsáno, že většinou skoro každá fáze má kolem 600 až 700 bloků na to, aby jsme je vykopali. To ta první neměla, ne? Cože? To ta první neměla. No to neměla, to byl jako tutoriál, že jo? Jo, a vlastně, co jsem se tak koukal, Maky má 133 a teď já mám kolik? 80. Takže dejme tomu nějak, jako máme kolem 200 momentálně nakopáno, což no. Jako nechci nic říkat, ale bude to trvat podle mě docela dlouho, než to teda jako uděláme. Jinak mám melounový sídy, kdyby zasadit. Dáme třeba sem, bo to je asi v celku jako jedno, kam to dám. A dokonce mám mrkev. Oho, tak zase. Takže mrkev dávám sem. No, takže podle mě to teda na 100% bude trvat docela dlouho na to, abychom to teda všechno takhle tady krásně nakopali, ale já si myslím, že to jako reálně vůbec nevadí, když tak lidi nám můžete napsat do komentářů, co bychom třeba tady měli postavit, viď Maky? Jo. Abychom se tak nějak jakože inspirovali něčím, co byste třeba chtěli, abychom tady na tý minisérii třeba postavili. A hlavně tak jako uvidíme jako, hlavně jak se samozřejmě bude líbit, jo, chápem se. Ale jinak, já bych to, je? Další ovce a hlavně tu máme strom? Ovečko. Jinak nevím, na co se dají lákat ovce, na to? Navít. Navít, jo. Okay, tak tohle tady zatím necháme, ať si chodí. Ať si chodí. Máme, no počkej, ona by se druhá hodila, Maky, máme jenom jednu. Já to vím, ale šla úplně někam do háje, proto říkám, že jí zatím nech, jak si chodí. Kvůli tomu, že až bude tady vepředu, tak si ji můžeme si... No dobře, si odchytíme pořádně. Ale tak či tak lidi, myslím si, že pro dnešní, jakože úvod, by to možná stačilo, ne? Jo. A mohli bychom teda pokračovat někdy příště, teda do příště, pokud se nám to podaří, že bychom si teda udělali nějakou tu farmu, jakoby tu sice máme, ale bychom to tady trošičku rozšířili. A jo, třeba už bychom mohli začít pomalu, ale jistě rozmnožovat naše zvířata. Vajíčko, jsem slyšel. Takže uvidíme, jak to dopadne. Lidi, pokud se vám video líbilo, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.